Je někdo v českém fotbale, koho nemůžeš vyloženě vystát, kdo je ti opravdu jakoby nepříjemný, je to taková veš v kožichu pro tebe? Jako možná je pár hráčů, nebo takhle, já jsem Spartan, ale to máme, tohle máme stejně, já jsem tam teda nikdy nehrál, což mě docela štve, to je jako jediné, co se možná splnil za kariéru. A takže možná jako ve Slávii, když to řeknu jednoduše, tak je jeden hráč, který ho fakt jako já nemusím. No. A to je? To je Bořil. A důvod? Nevím, prostě jeho vystupování na hřišti, prostě nevím, nelíbí se mi to, jak prostě vystupuje, prostě chová se k soupeřům a vlastně kolikrát ke spoluhráčům, OK, to je jedna věc, ale k soupeřům, takže prostě, a je to slávista.